tohle už vypadá, že vám to veme. Jo, vidím tam celý. A to a... To jdem jenom tamhle nebo dál. Ahojte kamarádi, vítám vás z mojho dalšího videa. A mám tady zase taky menší vandr, jako biletovandr, který, jak jsem byl naposledy na Siročím hradě, a teď se vydal jsem se na vrchol Palavy. A jsou tady takové krásné výhlídky, takže budeme se společně podívat z Palavských vrchů do širého okolí. Tak pojďte se mnou. Už se blížíme první vyhlídce. Je spoustu turistů. Využívají krásný dny. Včetně víkendu. Takže za malinkou chvilku nahoře. Páme se do širého okolí. Samý koně, chodí tady. Uprostřed hladiny volník mlýnu. Kostel. Voda. Jedno z nejhezčích palavských vrchů. Prostě je pecka. Takovéhle vyhlídky mám nejradši. Tak jste viděli z jedné části vyhlídky. A já pokračuji na palavský vrch. Televizního vysílači. Tak jsem vyšel kopec a už se pomalinku blížím vyhlídce Děvin, kde je ten televizní vysílač na Palavě. Tak jde známo vidět ze širokého okolí na vrchol Palavských vrchů, kde vidět ten vysílač. Tak už se pomalinku k němu blížím, tak za malinkou chvilku u něj. Zde je ten vysílač, hezky. Tak a pojďme se tady do okolí Palavského vrchu z Děvina od televizního vysílače. Krásný výhled. Takže to je pro dnešek všechno. Vylezl jsem na Palavu, vysílač Děvin, kde je 550 metrů nad mořem. A na závěr vám ukážu ještě jednu vyhlídku z druhé strany té Palavy. Krásné záběry. Tak to je pro dnešek všechno. Zdolávání Palavy, teda z Děvinu, z vyhlídky a okolí. A já pádím domů. Nahoru to šlo hůř a teď to půjde snaží dolů. Takže se mějte hezky a zase opět u nějakého dalšího videa z přírody, z nějakého vandru. Takže se mějte a zase někdy ahoj. Čau.